lepší je mít garáž, která bude sypat nějaké peníze měsíčně, nebo i garáži, jo? Nebo bytu investičních, nebo něčeho, co prostě přináší pravidelný příjem. A já se nemusím bát, že ten příjem prostě dostanu. A to jsou aktiva, bavíme se o aktivech. Ano. Hodně lidí bere jako aktivum třeba svoje bydlení, anebo Bitcoin. To jsou věci, které nic neprodukují. Každopádně moje nemovitost, které bydlím, nebo pozemek, i když investiční, to je fajn, ale pořád nemám z toho nic, ten tok těch peněz. Je to jenom o tom případném růstu, ano. Ale není to o příjmu z toho, což je ano. Ta výhoda oproti, oproti pozemku. Každý business potřebuje peníze. Pokud nemám tok peněz, tak jsem prostě na mizině. Jo, je to vlastně pasivum pro mě. Tak samo i nemovitost může být úplně nádherně pasivum. A spousta lidí investuje do nemovitosti, doplácí na to 5-10 tisíc měsíčně a bere to jako aktivum. To je těžká spekulace, podle mě.